Tam taky dává pořád fotky, jo, a říká, všichni musí přežít. A takový nádpisy, víš, toto. Ty vyrostlý, čověče, úplně úžasně. No, vidíme, co z toho udělá. To je kluk nebo holka? Oba dva jsou kluci. To jsou kluci, jo? To jsou z Čech. Jo, to jsou z Čech. A vypadá to, že jsou silní. Jo. No tak jako kozí mlíko, to je bez diskuze. Temu se nic nevyrovná. Ale tyhle nemůžeme člověče ochočit. Ale Standa je skrotí, to je. Víš, chce v klidu, no. Ty máš ten chvat takovej, ten pravej.